Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Proč se lidé na celém světě ťukají do čela a ne EFT proti stresu. EFT Svoboda emocí nabízí velmi rychlou úlevu od stresu, zvládání situací, rozpuštění příčin problémů. Je doslova hitem na celém světě. Obliba EFT neustále roste a jednou možná bude hlavním nástrojem pomoci a léčení. Proč si teda lidé na celém světě ťukají do čela? Odpovědí je EFT. Přečtěte si více a zbavte se stresu. Stačí jen kliknout na odkaz pod videem.